Přiznám se lidi, že když jsem byl malej, tak jsem vždycky chtěl vyzkoušet surfování. Problém byl teda hlavně v tom, že my tady nemáme žádný moře. A druhý problém byl v tom, že na 100% bych věděl to, že bych se na tom prkně prostě neudržel. Ale dneska mám možnost si ty surfy aspoň vytvořit. Čus, jsem Švedejka a dneska od Švedejko zase další hry. Dneska si společně zahráme hru, která se jmenuje Surf Shop, což je v podstatě hra, ve kterých budeme moci vytvářet surfy na surfování na vlnách. Tato hra vypadá fakt jako velmi dobře, já jsem strašně zvědavý na to, jak to bude vypadat a jak to teda budeme tady moc samozřejmě všechno nějak dělat. A jak už si můžete všimnout, teď moje postava začíná už tady vytvářet z nějaký desky nějaký surf. No, radši nebudu předbíhat. Samozřejmě, pokud se vám bude video líbit, hoďte samozřejmě like. A jo, jdem se do toho vrhnout. Nalepte si pořádný ten outfit surfařský, i když to abych spíš na sobě měl mít nějaký tílko, ale to já nenosím. Ale no nic, jdem se do toho vrhnout. Pojďme se na to mrknout. Máme tady před sebou nějaký dřevo. Já třeba vůbec jako nevím, jo, počkej. Já to mám takhle jako kompletně nějak tady jako bokuchat, nebo ne, opilovat spíš, jakože to dřevo, jo. Já v podstatě já ho tady takhle jako krásně jako opiluju a máme z toho dřeva takovýhle krásný jako desky. Teďko teda ty desky musíme teda nějak takhle jako teda nařezat. Nevím, co z toho teda jako my získáme. Vidíte sami, že my jako z toho takhle teda dostáváme prostě nějaký jakoby části, který asi jako nejspíš potom teda budeme muset nějak jako dávat do sebe, ale přiznám se, že vůbec nevím, jako jak tohoto teda funguje. Já teda, když jsem vždycky jako viděl, jak se teda dělají surfy, tak jsem si spíš myslel, že se to teda dělá z jedné nějaký velký desky. A nebo samozřejmě, pokud jste viděli teda jakoby film, teď nevím, jak se přesně jmenuje, byl to o tom, že tam byl tučňák, co surfoval, prostě animák, tak tam to vytesávali z jednoho kmenu, což bylo taky docela zajímavý. Nicméně teď vidíte sami, že už máme teda konečně nějaký tyhle ty desky. Jo, počkej, my takhle z toho uděláme surf nebo nějaký jako jiný, nebo osobně se přiznám, že vůbec nevím, co to teda jako teďko děláme. Hele, necháme se překvapit, jo. Možná to bude nějaký malinkatej surf pro nějaký malý dítě nebo něco, ale jako těžko říct. Počkej, co to teďko děláme? Co to teďko, my to zužujeme nějak, nebo jak to mám jako chápat, počkej, ještě to zuži, jo, počkej, my to zaoblujem, chápu, no, sorry, to by se jako nedával jako logiku, že jo, takže OK, hele, proč mi přijde, že teďko jako to je nějak jako divně udělaný, že VTF jako nemůžu vidět ani jako tu barvu, kámo, OK, jakože VTF, co se tady sakra jako děje, no, má na féra přijde, že tahle ta hra není konfigurovaná na to, aby se hrála na kompu, což je docela dost takový naprd, protože vidíte sami. Já to teďko tady normálně se snažím prostě jako se jako obarvit, to vlastně nic neděje. A proto přichází na řadu můj mobil a stáhnul jsem si tu hru krásně na mobil, takže pojďme se do toho vrhnout. Já už tady hodím tap to play a jdem na to. Takže začněme teda úplně kompletně od začátku, jo. Doufám lidi, že vám to nevadí. Mně dokonce přijde, že tohle ta hra tady na tom mobilu je daleko lepší, jako co se týče toho, jako jak to vypadá, že mě fakt jako na féra přijde, že to má i daleko lepší jako grafiku a prostě celkově, jako že se to jako i hraje daleko lépe teda. Takže ano, máme tady teda takový jako jinačí nějaký dřeva, takže pojďme to tady teda nějak krásně takhle jako hezky obrousit, já nevím, jak to mám prostě popsat, fakt je to jako nějaký broušení, takže tohoto bychom teda měli mít plus minus teda hotový, jenom takhle doděláme ještě jedno to dřevo a jakože koukám, že by to mělo být hotový, ale ten jako furt mi to nechce potvrdit, že by to mělo být hotový, no což je docela zvláštní, pohoda. Tak já to teda nějak tady jako dobrousím, aby to teda bylo jako ve finále na 100%, jo, aby teda ta ženská byla spokojená a uvidíme, no jako jestli to bude všechno, co po mě teda budou chtít. Yes, hele, už to je hotový, takže paráda a teďko musíme tyhle ty dřeva nějak jakože nařezat. Takže pojďme to tady krásně nařezat, easy, pohodička a nařežeme i to takhle z druhé strany a z této strany. Ne, že ne, jako vlastně v této hře to je úplně totálně jiný, než to bylo prostě na tom počítači, což je celkem zajímavý, ale jmenuje se to úplně stejně, je to fakt zvláštní, OK. Hele, pojďme udělat tohleto, musíme vlastně všechny ty dřeva takhle dodělat, ať to máme vypadá hotový, vlastně máme takhle 4 dřeva, ze kterých právě potom budeme takhle tady něco jako takhle dělat, takže jsem osobně dost zvědavý, co to ve finále potom jako teda bude, no jako jak vlastně to prkno z toho vlastně budem dělat. Tak, poslední prkno, easy, a máme to teda vyřešení, že máme takovýhle 4 krásný prkna a my musíme teďko teda, nebo ta ruka to teda za mě takhle krásně teda na to namalovala a já musím teda asi, jo, koukáme, to mám laserem takhle krásně teda jako udělat
A vlastně z toho takhle dostaneme jakoby to prkno. Jo, hele, máme prkno, to je nejdůležitější. A teď to prkno nahoblujeme, jo. Pořádně to musíme nahoblovat, protože právě ono to potom bude vypadat daleko lépe, jo. Co si budem, jako, když, ne, že když máte prostě základní nějaký prkno, to je vždycky to nejhorší, to vypadá jako nejhůř, takže musíte prostě to udělat jako lépe. Wait for it, takhle pomalu nahoru, ano, teď to musím nahoblovat tady, ještě počkej, takhle na těch stranách hlavně to musím nahoblovat, jo. Tam jsem se doposavat teda zatím nedostal na ty strany, což je dost na prd, musíme se k těm stranám takhle hlavně dostat, tak a mám to, hele super, máme to nahoblovaný. Takže a teďko musíme teda si zvolit nějakou tu barvu, tu jsme teda chtěli zvolit právě už na tom počítači, ale to musíme udělat až teď. Takže dáme tam teda nějakou, třeba hele, červenou tam dáme, jo. Dáme tam takhle ty pigmenty, hezky to takhle tady jako teda nějak jako vybarvíme. To by mělo podle mě asi dostatečně jako stačit. Dáme next. No a drag the water and mix the paint. Počkej, takže já mám teďko teda jako nějak to tady teda jako zamíchat, chápu? To by mělo jako asi nejspíš za chvilku už asi jako stačit. Já si teda jako myslím, já bych řekl, že to jako asi jako stačí. Takže dáme next. A teďko tam můžeme krásně ponořit teda jako to prkno. A teďko dáme nahoru a už je to hezky barevný. Můžeme za to samozřejmě dát ještě tady ze spoda nějaký ty věci, jako tyhle ty barevný blbůstky. Já nevím, jak se to ve finále jmenuje, ale dáme finish. Jo, prkno je hotový pro ženskou, takže paráda, růžová barva se jestli vrtě líbí. A dostali jsme $75. Neže ne, čekal bych, že teda jako prkno bude stát daleko víc než $75, ale okej, nebudu jí jako v tom nic říkat. Takže ta ženská chce teda taky další nový prkno, ale teda je docela zajímavé, že zase to děláme ze 4 prken. Kámo, můžeš mi říct, jak to, že se to dělá ze 4 prken, když prostě jsem vždycky jako viděl, že se to většinou dělá prostě z nějakého jako velkého kusu dřeva? Je mi to prostě nějaký trošku jako divný, jako čekal bych, že se to fakt bude dělat jako z nějakého dřeva obřího a ne prostě ze 4 kusů prken, jako takhle to jenom takhle stlučete dohromady a to nemůže prosím tě vůbec jako nějak jako mít tu správnou funkci, ne? Nebo já nevím. Schválně lidi můžete napsat do komentářů, jako co si o tom myslíte, o tom tý tvorbě toho prkna, protože já si myslím, že takhle se to normálně nedělá, jako na féra. Mně přijde, že se to takhle na féra jako normálně nedělá. Schválně si to potom někdy já možná jako vyhledám, jako jak se přesně dělá teda surfovací prkno, ale jako přijde mi tohoto jako to nejbizarnější, co ve finále jako může být, jo. Takže hele, řešit to nebudu, jsou to jejich prkna, já na tom surfovat nebudu, což je dobře. Všechno, jak by to dopadlo, že jo? Ale prostě přijde mi to zvláštní. Fakt mi to přijde zvláštní. Pohoda, máme teda poslední prkno, to je takhle poslední. Máme to hotový, skvělý. A jo, co teďko teda budeme dělat? Zase to samozřejmě jako můžeme takhle krásně teda namalovat. Ruka nám to předmaluje. My to samozřejmě zase vylejzrujeme, není žádný problém. Easy, tak ještě nahoru. A mám to, dobrý. Teďko to stačí, když to teda samozřejmě zase nahoblujem, takže musím si teda dávat jako na to větší pozor. Co takhle, kdybych to teda hobloval teda nějak jako pomalejc, to by možná mohlo být fajn. Že koukám, že teda jako to hoblování tady fakt je úplně totálně retardovaný, teda to je úplně totálně šílený. Jako nevím, kdo to vymýšlel, že to bude mechanika prostě v této hře, že to bude úplně totálně jako skvělá jako mechanika. Že všichni budou nadšení, že můžou hoblovat své prkno. Aspoň mi to tak přijde ty kráso, ale jo, mám to, to je hlavní. Pozor, tentokrát tu barvu tam nedáváme jako předtím. Tentokrát tu barvu totiž sprejujem, což je na jednu stranu docela novinka a docela fajn. O, pozor, my tam dáváme totiž nějakou texturu. Nebo ne, že texturu. My dáváme jako, že to bude mít dvě barvy. Paráda. Počkej, tak tam dáme ještě tuhle barvu, done. A teď dáme tady tohleto, prostě, když to bude mít takový hezký potisk. To bude vypadat fakt dobře, kámo, to se mi bude hodně líbit. Skválně, jasně, tady dáme sluníčko, ano, a palmu. OK, dáme tam i tohleto a, oh, kámo, ne, že ne, ale to prkno fakt vypadá hezky. To vypadá fakt dobře. Takže dáme tam tyhle ty. Jo, kámo, to je fakt skvělý. Kolik jsem dostal? Zase $75 jenom? Bych to fakt jako očekával, že to bude daleko víc, jo. Zvlášť, když to má takovouhle hezkou texturu. Zase přišla jedna a ta samá ženská, což je docela taky jako i bizarní, že tam furt chodí jedna a ta samá ženská a chce vždycky nový surfovací prkno, jenom má na sobě jiný vždycky plavky. Což je, no, fakt jakože divný, ale tak jako pohoda. A je docela i zajímavý, že stále máme den jedna, jo, že vlastně ve finále furt nemáme žádný
žádný jiný den, což se docela reálně jako i divím. Ale jako nebudu to řešit. Já si myslím, že ve finále potom do budoucna nějaký ten další den se tam jako naskytne, ale uvidíme. No ale já to teda jdu samozřejmě se tady pořádně zbrousit, tu kůru dáme do háje a půjdeme pokračovat dál. Super, prkna mám teda nařezaný, to by bylo celkem jako takový jednoduchý, jako prostě taková ta klasika. No a samozřejmě zase musíme vylejzerovat tady tu oblast, ano, pohoda, udělám ti prostě surf, po kterým budeš toužit, pak ti ho samozřejmě zase tady úplně totálně vybrousím, no ježišmá, vyhobluju, jo, čučnáte, zase to musím hoblovat, ježišmá, to je taková skvělá mechanika, jak jsem říkal, ty krása, to je úplně totálně miluju toto hoblování tady v té hře. Super, to bylo taky celkem jako jednoduchý, rychlý. Tentokrát dáme ale modrou barvu. Vidíte sami, že tady můžeme dát takhle modrou barvu. Já to teda dám úplně kompletně všude, jo, aby se neřeklo. Tak, hotovo, dáme next. Samozřejmě můžeme promíchat takhle nějak tu vodu, aby tam teda ta barva teda krásně teda jako byla, takže snad to bude teda v pohodě. V těch místech, co já to teda zrovna jako potřebuju, tak uvidíme, dáme next. Ponoříme hezky prkno, děkuju, vynoříme prkno, barva je všude, nádhera. A mohli bychom tam dát zase modrou, ale nebo tam dáme tuhletu. Jo, to se celkem hodí. Bych řekl. To je pá fajn. Nazváš modré plavky, modré prkno. Hele, nádhera. Já myslím, že úplně ideál. Mám $225, máme číslo den, máme den číslo 2. To je to správný slovo, bože můj, já už úplně taky dneska už to matu. A zase je to jedno a to samý. Kámo, já jsem se tak strašně těšil, že v této hře prostě budu dělat, budu tady tvořit prkna prostě úplně totálně jako skvělý nějaký jako ve velkým stylu. No rozumíme si a ono to je furt jedno a to samý. Já fakt jsem očekával, že to bude lepší. Ach bože. Myslím si, že asi udělám tohoto prkno jako poslední a pak už to asi ukončím, protože fakt jako reálně to, co v tomhle hře jako dělám, tak furt jsou neustále jenom jedny a ty samý prkna, což je úplně totálně na prd. Teďko třeba na Féra nechápu, co se tady sakra jako děje. Joha, možná tady kůru, to jsem si jako fakt jako nevšimnul. No dobré, pohoda, hele, tak to tak hezky nadřežím zase, normálka. A pohodička, mám to krásně nařezaný, takže zase pokračujeme dál, musíme to tím laserem jenom vyřezat. Je to nahoblovaný a tentokrát bychom mohli dát schválně třeba žlutou barvu. To si myslím, že by mohlo být hezky, hezká barva. Schválně tam dáme hezky takhle žlutou všude, dáme next. Úplně totálně jako asi v pohodě, když koukám, že to takový jako na prd, ale dobrý, je to hotový, dáme tam teda prkno, dáme ho nahoru, ještě dolů, jo, dobře, a nahoru, máme to, next, dáme tam zelenou a paráda, jo. Myslím si, že se stejně nic jako asi nezmění potom v dalších dnech, je to celkem škoda. No, hele, já bych to tady asi nejspíš lidi ukončil, protože furt je to jedno a to samý, což je fakt velká škoda. Já jsem se těšil daleko na jinačí věci, což mělo být na tom počítači, bohužel nic se neudělalo, že jo. Ale tak či tak, doufám, že se vám toto videjko snad nějak jako líbilo. Pokud jo, hoďte like a my se uvidíme když tak někdy příště. Tak zatím, čus.